nahráváš. Tak dneska si půjdeme do té hry, kde se mi zase vymazal dům jako pokaždý. Dneska si budeme asi tady jdeme se najít nějaký dům, protože se mi zase vymazal v té hře. OK. Takže jsme tady. Tady se můžu udělat dům, OK. To bude docela dobrý. Musím tady, aha. Ne, uhni! Testy. Že ta voda se tam stala nějaká holka, OK. Takže jej asi tady nechám. Ona mi normálně ukradla svůj vlastní dům. Jako, jo, tam ještě. Držím u ruce telefon. Aha. Ona teďka tady. Ne, to není ona. Ona mi zase ukradla dům. No lidi, podívejte se zase prostě na to. Ona mi ukradla prostě dům. A kdybyste neviděli, jsme tady prostě nový, jo. Tamhle. Co to sakra? Proč jsme zpátky? To jsou nějaký lidi, normálně. My jsme prostě vejdete do školy a řeknete pane řediteli, pane školníku, my jsme prostě youtubeři, jdete prostě do školy, pozdravíte paní učitelku, řeknete dobrý den, paní učitelko, jsme youtubeři, ona prostě tomu neuhromí a sednete si do lavice. OK. No. To neřeš teďka. Jako proč tady jako tady nějaký obchůdek. Odchody. Lidi. Jak sakra chodím prostě. Taky musím padat auto. Co mi docela nejbí. Teď to úplně spíš hnusný. Ježiš, proč je tady ta nějaká holka? Napište do komentářů. Asi se vám takhle líbím oblíknutá. A vlastně můj obličej. Jo. Jsme na zároveň té holky. Prostě si říkám ahoj. Hello. Aha. Chápete, prostě. Takže video. Lidi, já asi dneska v té hře budu jako budu prostě úplně až tam budu jít. Prostě musím jít úplně rovně a uvidíme, co se stane, protože já vím, že někdy asi v Robloxu jste to asi někdy zkoušeli, že já jsem to chtěla zkoušet i někdy reál. Takže jako já jdu tady, jako jsem bocha, sakra. Nikdy to neskoušejte. Nikdy to neskoušejte. Možná já bych to fakt někdy chtěla udělat takhle. Ale v Robloxu jako to můžu udělat reál. V Robloxu jako můžu. A tohle nikdy nedělejte. Jako kdybyste chodili jako rovně. To by jsem dochodila až do Číny. Nebo do Japonska. Napište do komentářů,
Ale se vám líbí Japonsko a Čína, protože mě se to úplně líbí. A furt o tom mluvím a furt bych se chtěla oblíkat tak doma. Tak napište do komentářů jméno Jessica. Že to je úplně hezký jméno. Jako já se v té týře budu se jmenovat Jessica. Ne Tinka. Ne Tinka. Kam to sakra jdu? Já jsem nějaká zblblá, ne? Nebo co? Já asi nějaký skateboard nebo co, stará. Takže asi nic sakra nemají. No, tak jdou prostě úplně rovně. No. A ne, že se zabiju, jinak musím jít úplně od znova. Vidíte, to byste fakt nechtěli. Takže asi tato video se vás asi nepodaří. Takže víte, je to úplně prázdný. What the fuck? To bude prázdný. Prostě si budu říkat ahoj, kámo. A prostě někdo tady není. Normálně to už je všechno skončí. Ty vole. No tak to je ještě hrozná dálka, sakra. Takže napište do komentářů, jestli mám končit tady tu hru, anebo ne. A napište do komentářů někdy, se budeme hrát jenom v Robloxu, anebo někde v tom hrál. Tak napište do komentářů. Čekaj, já jsem... To fakt, ale já musím... Jo, kdo mě posílá, nechci nebo co? Halo. Že. To je nějaká party nebo co? Nebo nějaká oslava, nevím. Jo, pardon, že ruším, jako. Čekat, takhle, tak. Jackson day. Tak. Ahojte, odpouštím vás. Tak. Ne. Nesmíte se dívat na moje jméno. Nesmíte se dívat ani na můj toto, nevím, co to je, jaký to je. OK. What the fuck, prostě já tady vůbec to. Takže napište do komentářů, jakou pak mám hrát o hru, protože mě se víc jako líbí tady ta hra, takže asi si fakt jako zahrajem. Takže jdeme na to. Ale jestli se vám tato video fakt jako líbí, takže dejte like a odebírejte tady ten kanál. Takže. Já jsem se úplně lekla. Normálně mám úplně celý šoky. Kde je? Co, proč odcházíš? Čekajte, já i mrkám. Jo, to víme, že mrkáme, no jo. Ježiš, co to tady za týpečka? Čau, Brajlatene. Vypadáš úplně jak divně. Hele, nevíš tady nějaký východ nebo nic? Proč tady nějaký lístek? Proč nemůžu vzít? Jo, aha, tak. Napište do komentářů. Ještě dvakrát, ještě jméno Jessica. To fakt nevím, kde je to.
Monstrum. A se to hrala jako 100krát je to. Takže. Co? Cože? Cože? Tak napíšu A D H A H O J. Ahoj, OK. Můžu poslat nějaký smajlík nebo srdíčko, nevím. Asi naštvaný, OK. Ahoj. Prostě říkám ahoj. Prostě nikomu říkám ahoj. Ahoj a prostě říkám ahoj. Zase seš tady, ahoj. Já jsem youtuberka. Din. Co? A dašu, sakra. Ty já jsem zapomněla na tamto. To je jedno, já to prostě pošlu, no a co? Sakra, no to je zase. Ne, že ona není můj file. Jo, vlastně budeme furt pro následuje všude. OK, lidi, jako to neřešte, ale jako OK, to nesmíte. Upi a ty. OK. Tak jo, tak asi vidím, tak. Jo, lidi, tak asi nevím, jako se zahrát. Napište do komentářů, jaký minulý video, nebo tak prostě bychom mohli nahrát nějaký video prostě. Napište do komentářů ještě Kitty, sakra, Kitty, počkej, a ne, to je 6-7. To znáte 6-7 Brainot, takže dejte like a odebírejte ten kanál. Je to Brainot. Lidi, a kdybyste někdy chtěli po celé republice nahlásit 6-7, tak to asi nikdo nemůže asi někdy udělat, ale je to úplně velká kravina. Protože 6-7 se někdo řekl cizině a prostě nevím, proč to tady říká i Česku. Jako, co to je? 6-7, jako 6-7. S těma rukama, jako co to má znamená, jako. Kdy to vymyslel tady to. To je hnus, jako 6-7 to říká někdo ve škole s nás úplně je do toho zamilovaný, prostě 6-7. Třeba moje kamarádka Nubac to neříká. Já ji říkám jako čučka, protože úplně z toho úplně naštvaná. Úplně mě úplně to. A ani neví, že jsem ještě youtuberka. Takže řeknu jí to a nevím, jestli viděla moje kamarádka moje video, takže jdeme na to. OK. Konečně. Takže já jsem někam schodila, pardon. 6-7, protože to je 6-7. Ne, jsem naprosto 6-7. 6-7. Takže jo, to bylo 6-7. Fuj, jsem pahnus.
Ok. Ahoj. Jako už padám tak dlouho. Já na to fakt jako nemám lidi. Tak to je to asi ta nejblbější hra na celém světě. Protože to je úplně blbý. 6, 7. Poslouchej palce. OK. Asi budeme končit tady to video. A rozloučíme se asi 6, 7. Tak čau.